Když dnes chcete někomu zničit pověst, stačí někdy opravdu málo. Zvláště v době elektronické komunikace. Klientka nadějného návrháře interiérů Michala, kdo si poslal anonymní e-mail, kde jej označil za nebezpečného sexuálního agresora. Michal je přesvědčený, že anonym poslala jeho žena, protože nesnesitelně žárlí a neustále mu ubližuje. Na soudce Alexandra dnes čeká jedna zamotaná kauza plná emocí. Zahajuji jednání Michala Jílka proti Andreje Jílkové v právní věci pomluvy dle ustanovení paragrafu 184 trestního zákona, ublížení na zdraví dle ustanovení paragrafu 146 trestního zákona a dále ve věci náhrady škody ve výši 600 tisíc korun. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Samozřejmě trvám. Dobře, posaďte se. Pan Michal je talentovaný designér, který veškerou svou energii vkládá do rozjezdu svého podnikání. Teď ho někdo ošklivě pomluvil a zničil mu dobrou pověst. A Michal je přesvědčený, že to udělala jeho žena, která na jeho práci už dlouhou dobu žárlí. Nevím, kolik má milenek, ale budou to určitě desítky, když se od těch svých klientek nevrací ani na noc domů. Tolik mi ublížil a teď mi ještě chce na krk hodit žalobu. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím, já jsem totiž nic neprovedla. Dobře, děkuji, posaďte se. Andrea touží po normálním, naplněném manželství. Se svým mužem se ale den co den stále více odcizují. Hádky jsou na denním pořádku, převládá chlad a nedůvěra. Nejdřív se od ní odstěhoval a teď na ní podává žalobu. Od té doby, co jsem rozjel vlastní biznis, Andrea hrozně žádný na mou práci, na můj úspěch, na klientky. Všude vidí nějaké milenky. Ta pomluva byla poslední kapka. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj klient se stal obětí pomluvy. Kdo si poslal jeho klientkám anonymní e-mail, ve kterém mého mandanta obvinil, že sexuálně napadá ženy? Následkem této pomluvy přišel můj klient celkem o 4 rozjednané zakázky v celkové hodnotě 600 tisíc korun a dále vzhledem k narušení jeho dobré pověsti došlo k mnoha nepříjemným situacím, kdy musel můj klient celou záležitost vysvětlovat a získávat si zpět důvěru svojí klientely. Podle mého mandanta anonym odeslala zde paní odpůrkyně. Když po ní chtěl vysvětlení celé této záležitosti, napadla ho a zhodila ho do vypuštěného bazénu na zahradě v místě jeho momentálního bydliště. Následkem pádu došlo ke zlomenině pravé ruky mého klienta. Zranění ho následné týdny značně omezovalo v práci. Navrhovatel dokládá žalobu propouštěcí lékařskou zprávou s uvedením rozsahu způsobených zranění i dobou léčení. Dále žalobu dokládáme vytištěným anonymním e-mailem a svědeckou výpovědí. Děkuji. Dobrá, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Teď nám popište laskavě celou tu událost z vašeho pohledu. No prostě jsem úspěšný a jí to prostě vadí, žárlí, pořád vidí nějaké milenky. Nevím, pořád si vymýšlí, je nějaká hysterická. Vymýšlím si. Ty chudáčku jeden, ubohej. Milenky asi, tak asi musím to poslouchat tohleto? Neptejte se mě laskavě, otázky tu kladu já. Jinak jste u soudu, paní odpůrkyně, takže to je pro vás v tuto chvíli pan navrhovatel. Je vám to jasné? Dobrá. Tak, mluvte prosím k věci, ale... Stálo ti to za to? Nediskutujte s paní odpůrkyně, odpovídejte mě. Někdo poslal e-mail na moji adresu, ano? Nebo ne na moji adresu, vlastně všem, kde poškozuje moje jméno. A že se k***m, nebo prostě, nevím, něco s ženskýma. A to jsem byla já. No já tak jsem kdo jiný by to asi udělal? To si vyříct s těma svýma k***ma. Kdo to poslal, víš? Já vás varuji, postavte se, prosím. Vy jste použil také podobná slovíčka. Odpuste si to, vy jste u soudu, takže laskavě chci slyšet trochu jiný slovník. Je vám to jasné? Děkuji, posaďte se, varuji vás. Tak, fakta bych chtěl slyšet, ano? Buďte konkrétní, prosím. Volala mi Sandra, že mi přeposílá e-mail, že mi přeposílá e-mail,
že si ho mám okamžitě přečíst, kde se píše prostě, že se víc stýkám s ženami, kde poškozuje prostě moje jméno a moji firmu. Jo. Naprosto to poškodilo celou firmu. A proč jako tvrdí, že jsem to poslala já, ten e-mail? Protože není nikdo, kdo jiný by to poslal. Jseš jediná, jo, kdo mi vlastně závidí. Aha. Od té já doby, co jsem začal podnikat. Já ti mám co závidět, no. Tak protože... Celý den čumíš do počítače, celý večer nejseš doma a já ti závidím. To je asi normální, když člověk podniká, musí koukat do počítače. Dobrá, jo. Takže se laskavě uklidněte. Co se stalo potom, pane navrhovateli? Přišel jsem o spoustu zakázek, měli jsme rozjednaný interiér v jednom salonu, tak paní si to rozmyslela, našla si někoho jiného pro jistotu, tak jsem zkoušel ovolávat všechny ostatní. Nikdo mi už nezvedá telefon, takže já nevím, jestli vůbec tohle můžu zachránit. Přišel jsem o hromadu peněz. Dobrá, a proč jste se 9. listopadu sešel s paní odpůrkyní? Chtěl jsem, aby přišla a aby mi všechno vysvětlila. Jo, a pak jsi mě napadl. Já jsem tě napadl? No. Proto jsem já měl zlomenou ruku. To bylo jenom tvojí nešikovností. Jasně. Schodila mě do bazénu, pane soudce. Taková je moje manželka. Kdybys nebyl hysterický, tak jsi tam neupadl. Jo, takže já jsem byl hysterický, sám jsem upadl do bazénu a sám jsem si zlomil. Dobrá, schodila vás jak? Buďte konkrétní. Mluvíte všeobecně. Postrkovala do mě, až mě žduchla, já jsem spadl do prázdného bazénu, tam jsem si zlomil ruku. Nebýt Sandry, tak tam možná ležím do teďka. Ona jediná přiběhla a pomohla mi ven a zavezla mě k doktorovi. Hned jak mě schodila, tak utekla pryč. Utekla? A co bych tam dělala, když tam přišla ta tvoje paní odpůrkyně? Ano. Utekla, ano. Dobrá, mně to prozatím stačí, pane navrhovateli, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste prosím váš protinávrh. Děkuji za slovo. Vážený soude, má klientka s návrhem samozřejmě nesouhlasí. Má mandantka byla 9.11. křivě obviněna z činu, který nespáchala. Poté byla zde panem navrhovatelem fyzicky napadena několika údery do obličeje. Svědecká výpověď není dostatečně průkazná k faktu, jak se navrhovatel dostal na dno vypuštěného bazénu. Manželství mé klientky již delší dobu nefunguje, neplní základní funkce. Navrhovatel o paní odpůrkyni nejeví už delší dobu žádný zájem, jakožto o svoji partnerku a dokonce chybí i jakýkoliv sexuální styk. Neexistuje tedy žádný důkaz, že údajný anonym poslala moje klientka. Požadujeme zproštění obžaloby v plném rozsahu. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Tak, teď se můžete vyjádřit vy sama osobně k podanému návrhu, ano? Ano. Tvrdím už asi po několikátý svému ještě manželovi, že s tím anonymním e-mailem nemám nic společného. Vůbec nic. Tak jsem si ho poslal sama se. Mohla ti ho poslat nějaká klientka? Třeba si ublížil ještě někomu jinému než mě? Já s nikým nespím, rozumíš tomu? Ty seš normálně myslíte, klid, prosím. Myslíte klientky, které? Nějakou konkrétně myslíte? No třeba tu Sandru, mimochodem svědkyně číslo 1, jo. Což je trošku divný. Sandra je kamarádka. Dalších pár men bych mohla, že nějaká Lenka prostě tam byla. Ještě mi ty jména to říkáš. To jsou všechno klientky, prosím tě, vzpamatuj se. A co? Tak ty s klientkama trávíš jako celou noc někde? Je to moje práce. Práce. Tak, ale dostaneme se k tomu podstatnému, opravdu. Tohle jste si mohli vyříkat opravdu mimo soudní síň. Já nevím, proč to tady pořád řeš. S vámi nediskutuji nyní. Tak pojďme k tomu, co se stalo. To je ono napadení, ano? Když jsem přišla teda toho 9.11. ke svému manželovi domů, kam se odstěhoval ode mě, tak mě ani nepozval dovnitř, začal na mě křičet na zahradě, začali jsme se hádat, začali jsme se strkat, ano, strkali jsme se oba, začal být hysterický. A pak jsi mě schodila do bazénu. Ne, byl jsi hysterický a upadl si sám. Tak hysterická jsi byla hlavně ty, když jsi tam pro mě řvala. Začal jsi do mě strkat, ty až jsem spadl do bazénu, díky tobě. Uhodil jsi mě. Dobrá, ale... Opustil. Z jakého důvodu vás uhodil a tak dále. Prosím vás, popište mi začala mě celou situaci. Skrz ten zatím anonymní... mluvíte jenom opravdu všeobecně, mě to nic neříká. Začal mě obvinovat z toho anonymního dopisu. Nedokázal si nechat vysvětlit, že já jsem mu do počítače nelezla, že já jsem jako nepotřebuju si někde zjišťovat nějaký jako jeho klientky a jeho informace, abych poslala anonymní dopis a ublížila mu. Proč? On mě opustil,
Já se o něj nezajímám už. Ty jsi byla jediná, která měla k tomu přístup. Dobrá, tak podle vás vás obvinil pan navrhovatel a vy jste ho fyzicky napadla, ano? On napadl mě první. Napadl on vás začal jak? Křičit, začal mě, udeřil mě, fackoval mě. Říkáte, udeřil mě, fackoval mě, udeřil vás jednou, udeřil vás několikrát. Pár facek mi dal. Pár facek, ano. A vy jste ho za to schodila. Tady vaříš normálně z vody, co to meleš? Normálně si mě schodila do prázdného bazénu. Chtěla jsi mě zabít. To ty jsi mě přišel zabít. Dobrá, oba jste přišla ty za mnou. Oba jste se chtěli zabít, začínáte stupňovat svůj dialog. Mně to pro tuto chvíli stačí, zůstaňte prosím stát. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte otázky na paní? Ano, mám, děkuji. Podpůrkyně, prosím. A já bych nejprve ráda citovala z toho osudného anonymu, anonym, který má, řekněme, velmi ohromnou moc zničit život mého mandanta. Všichni máte tuto kopii toho osudného e-mailu v rukách, pokud mohu. Vážený soude, námitka, já si myslím, že není potřebné citovat z tohoto mailu, protože, jak řekla moje kolegyně, my jej všichni máme k dispozici. Dobrá, ano, samozřejmě, prosím, pokračujte. Prosím. Dobře, tak paní odpůrkyně, vy jste měla přístup do databáze klientů mého mandanta? No, tak jako teoreticky měla, ale mě to vůbec nezajímá. Tady teoreticky měla, takže prostě měla. Výborně. Já bych to upřesnila, můj mandant vlastní dva počítače. To osobní přenosný počítač a pevný velký počítač, který tady máte doma. V obou má uloženou svoji databázi svých klientů. Jak dlouho jste měla vy rozbitý svůj počítač? Nevím, asi tak týden. Asi tak týden. Jsem používala jeho ten velký počítač. Tak já bych to upřesnila, tak byste tedy počítač mého mandanta používala od 3. do 15. září. Je to tak? Používala, když jsem ten svůj měla rozbitej, tak jsem potřebovala nějak zabít čas, když byl celou noc pryč. Zabít čas, abys čuměla ty svoje seriály. A co jsem měla asi jinýho dělat doma, když jsi byl furt pryč? A prosím. Celý noc si někde s klientkama. Hlavně, dobře, že týden nějakou ho měla 14 dní, mohla si tam projít, co si potřebovala. No a co by mi to asi, k čemu by mi to bylo? K tomu, aby si poslala tenhle ten mail. Jo. A zničila mi celou kariéru, protože mi prostě záleží. Takovýhle věci já nepotřebuju dělat, chápeš to? Dobře, proto... takže v této době, co jste používala počítač mého mandanta, jste tedy měla přístup k jeho databázi, je to tak? Měla, ale opravdu mě to vůbec nezajímá, tady ty věci. Dobře, já bych se vás nyní ještě zeptala na to, jestli jste někdy vyhrožovala svému manželovi na téma, že zničíte jeho práci. Vyhrožovala. Tak to jsem zvědavej, co řekl. Tak vyhrožovala nebo ne? Tak třeba jako v rámci hádky člověk řekne jako kde co, ale jako tak to nikdy nemyslí vážně přece. Já tady to, co říkám, opravdu myslím vážně, takže uznáváte, že jste podobné výhrušky tady použila, je to tak? Řekla jsem to ale v rámci hádky. Dobře. Podezřívala jste někdy svého manžela z toho, že má milostný poměr se svými klientkami? Ano, to určitě. Protože to je jasný, ne? Jako co by asi dělal celý noci v práci? Asi pracoval, ne? To lidi v práci dělají. V noci? Ano, někteří lidi pracují i v noci. Jo, dobře. Takže já půjdu s klientkama, půjdu s klientkama do divadla. Podle sebe soudím tebe? Na večeři. Ale jsi normální paranoik, prosím tě, jenom si furt vymýšlíš. Jo, jasně. Přestaň závidět tomu, že mě se daří a ty neděláš nic produktivního. Takový ty zprávy, ježíš, dneska večer nepřijdu, jdu na vernisáž s klientkou. Bylo to v rámci práce, potřebuju prostě hledat široký a okruh zákazníků. A proč jsi nešel třeba se mnou na vernisáž třeba? Ty nejsi zákazník. No a co, ale našel bys tam nějaký zákazníky přece, ne? Proto jsem je tam hledal, proto jsem tam chodil, ona tomu nerozumí. Evidentně ne. Furt jenom vidíš všude, jenom samé milenky, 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 nic z toho se nedělo. No chodil jo. Jsem tam kvůli práci, abych našel víc zákazníků. Dobrá, paní doktorko, prosím. Ano, paní odpůrkyně, můžete prosím popsat své pocity, které jste pociťovala vůči mému mandantovi? No tak samozřejmě jsem žárlila, jsem normální ženská. Ne, jsi normální hysterka. Ne, jsem normální ženská, nejsem robot, tak když tě asi miluju, no pardon, milovala jsem tě, tak jsem žárlila na to, že chodíš pryč s jinýma ženskýma. Přece mi jako žena musíte rozumět, že vám by to taky vadilo. Ne, mně by to nevadilo, já mám sebevědomí dostatečně vysoké, já nepotřebuju žárlit. Takže žárlivost, nenávist. Když to trvá příliš dlouho, to máte opravdu silnou motivaci k nějakému takovému to asi činu, ne? Jako ten anonymní e-mail. Čistě teoreticky, ale k čemu by mi to bylo? Já takovýhle věci fakt dělat. K čemu vám to bylo, abyste zničila pověst mého mandanta? Ale proč bych abyste to měla ho konečně dělat? Měla doma. Jo, abych protože ho měla doma hysterická. A čuměl bych stejně do toho počítače. Takže je to vlastně úplně jedno. Nakonec před měsícem vlastně do toho se odstěhoval. Takže když se odstěhoval, no tak jako jo, já jsem
Jako neměla zájem už potom jako s tím nějak. Dobrá, pokračujte. Takže vy prosím. Celou dobu jste tedy žárlila, jak vy říkáte, dělala jste to proto, protože jste tehdy svého manžela ještě milovala a přitom vám bylo jedno, že odešel? To je velmi zajímavé. Já se pouze snažím tedy popsat teď situaci, aby tedy vyšlo najevo to, proč jste poslala ten anonymní e-mail. Já jsem nic neposlala a říkám to naposled. Dobře, vraťme se k tomu 9.11., kdy tedy došlo k tomu incidentu mezi vámi. Můžete mi to prosím nějak popsat, proč jste mého mandanta tedy shodila do toho vypuštěného bazénu? Jak už jsem říkala, já jsem ho tam neshodila. Takže on sám skočil do vypuštěného bazénu a zlomil si ruku. Hádali jsme se, byla to náhoda, nehoda. Aha. Že byl hysterický, uklouzla mu noha a upad. Dobře, vážený soudy, já bych ráda upozornila na lékařskou zprávu, která je samozřejmě součástí spisu, kde je potvrzeno, že můj klient měl zlomenou ruku, která byla způsobená pádem a úderem na tvrdou plochu. Takže to nemohlo být jenom tak samovolným pádem, ale muselo to být. No tak on ten bazén je nějak hluboký, takže on než tam dopadne, tak nemluví o tom, že paní svědkyně viděla úplně něco jiného, než vy nám tady tvrdíte. Já si myslím, že nemám více otázek. Děkuji. Dobře, děkuji. Zůstaňte prosím stát. Já jenom, než předám slovo paní doktorce, vaší právní zástupkyni. Vy jste odpovídala paní doktorce v tom smyslu, že to říkáte naposled. Už nikdy tohle neříkejte. Vy jste tady od toho, abyste odpovídala. A jestli něco říkáte naposled nebo ne, o tom bude rozhodovat soud, nikoliv vy. Je vám to jasné? Děkuji. Paní doktorko, prosím. Děkuji. Tak, paní odpůrkyně, dle razance vedení výslechu mojí kolegyni je evidentní, že se připravovala celou noc. Nicméně já si svůj čas umím natolik zorganizovat, že mi stačí příprava ráno. Takže... To se moc těšíme na vaše otázky, kolegyně. No, paní odpůrkyně, už zde bylo zmíněno, že chování vašeho manžela vás vedlo k tomu, že jste nabyla podezření, že tady má mimo manželský poměr a podvádí vás. Můžete to nějak blíže konkretizovat? Tak od té doby, co začal ten svůj biznis, tak trávil strašně jako večerů mimo domov. Každou noc pořádně jako nebyl doma a když už byl doma, tak čuměl do počítače. On se obral i do postele. Já jsem pracoval, ty jsi tomu nerozuměla. On spal s počítačem, když to normální podnikat, uchyl. Musel jsem tomu věnovat všechen čas. Nevím, čemu nerozumíš. Bude to tím, že se jenom bálíš v posteli a čumíš po těch svých blbých seriálech. No. Jasně, tak... Takže od doby, kdy váš muž začal podnikat, ztratil o vás zájem, trávil celé noci a dny v práci, práci si nosil domů, takže se vám nevěnoval, věnoval se evidentně jiným ženám a dokonce měl tu drzost vám říct, s kým ten večer tráví. No jasně, no, to jmenoval. Jmenoval vám... Sandra teda to byla nejčastější teda. Uh-huh. To jako jmenoval po každý skoro. Neměl jsem důvod ti něco zatajovat. Byly to klientky? Ale tak promi. Jsem ti prostě říkal pravdu, že jdu s Ivetou večer na nějakou vernisáž. V tom je problém? Chtěl jsem být k tobě upřímný. Ano. Promiň, ale já jsem tvoje ještě pořád manželka. A myslíš, jako, že tohle to ženatý jako chlap dělá, že každý večer je někde pracuje? S jinou ženskou? To je jedno, že pracovní. To je jedno, že je... Tak já tomu nerozumím. Tak pracuješ přes den, tak můžeš jít přes den na pracovní oběd. Tak trošku a možná přeháním na pracovní práci, večeři, no. Aby si pak šel ještě někam do divadla a třeba ještě přespal někde. Přijde ti to normální? Mně teda ne, jako. No, ušetřil myslím si, že už jsme si nějak vyjasnili to, paní proč jste nabyla tady podezření, proč... Já se ale... Pokračujte, prosím. Jsem se lekla, že moje kolegyně trpí samomluvou. Ne. Nikoli, jenom jsem ji vyzval, aby uklidnila svého mandanta, ano? V případě se omlouvám. Pardon. Vysvětlili jsme si, prostě tady nebyla podezření, že váš muž vás podvádí, jak se říká, pod svícenem největší tma a asi si myslel, že když vám sdělí jména svých milenek, tak vás nějak uklidní. Nicméně pojďme k tomu konkrétnímu e-mailu. Neměl jsem co zatajovat. Proč tady dnes jsme? Můžete nám říct váš názor na tento e-mail? Popřípadě myslíte si, že mohl být ještě někdo jiný, kdo se vašemu muži takhle mohl chtít pomstit? No já si myslím, že to mohla být kterákoliv z jeho milenek. Třeba si ublížil ještě někomu jinému než mě, ne? Tak se ti chtěla pomstit. A proč by to dělali? A proč bych to dělala já? Protože prostě závidíš tomu, že mě se daří. Mně nepřijde logická odpověď vašeho ještě stále muže, že žena závidí svému muži, že jí dobře zabezpečí. Protože od té doby, co jsem začal podnikat... Já jsem se vás na nic neptala, tak prosím mlčte, teď vyslýchám ještě vaši ženu. Paní odpůrkyně. Jak na vaše pocity, které jste jistě svému muži taky sdělovala, reagoval váš muž? Komunikovalo s váma nebo? Ne, čím dál tím víc se uzavíral do sebe a nakonec se odstěhoval.
Takže s vámi přerušil... A ještě k tomu za Sandrou. Takže s vámi přerušil veškerý kontakt. Ano. Jak jste na to reagovala vy? Vy jste se s ním snažila komunikovat, nebo... Tak když mi přestal psát a přestal mi volat, tak jako jsem neměla už potom tendenci jako se vnucovat někam, no. Mm-hmm. Takže to přerušení těch kontaktů, dá se říct, bylo vzájemné. Je to tak? Ano, je to tak. Mm-hmm. Myslíte ono si... se není čemu divit, víš? Mě přestalo bavit poslouchat pořád jenom ty keci o tom, že tě někde podvádím, že mám nějaké milenky. Mě to prostě přestalo bavit. Ale že jsi zrovna za Sandrou. Protože ona takhle nemluví jako ty. Jo. Ona mi furt jenom nevyčítá, že pracuju. Hmm. Ona to chápe, víš? Dobře. No. A je to si ještě povíme. Paní Kupině, já si naopak myslím, že vaše chování bylo naprosto přirozené, když muž ztratí zájem o svoji ženu a dává přednost práci a jiným ženám. Je zcela logické, že žena zareaguje přesně tak, jak jste zareagovala vy. Já nemám na moji mandantku další otázky, ale ráda bych položila pár otázek panu navrhovateli. Samozřejmě. Posaďte se, prosím, vy se postavte, pane navrhovateli. Prosím, paní doktorko. Tak, pane navrhovateli, když trávíte 24 hodin denně na počítači, tak jistě víte, kdo má přístup do databáze vašich klientů. To ano, znám. To vím. Víte. Mhm. Pane soudce, já jsem si s dovolením vytiskla tento e-mail, samozřejmě je součástí spisu. Jedná se o pozvánku na vernisáž, byla bych ráda, kdybyste se nyní podíval na seznam příjemců tohoto e-mailu, protože tu optajen obsahuje velkou část klientek, kterým právě onen anonym přišel. Rozumíte tomu? No, rozumím tomu. No. Rozumíte tomu? Takže je vám jasné, že ten anonym mohl poslat kdokoliv. Vy nemáte žádný přímý důkaz na to, že to byla zrovna moje mandantka. A kdo jiný by to asi byl? Vy s klienty komunikujete elektronickou cestou, posíláte jim pozvánky na různé vernisáže, na různé akce a kdokoliv, komu tento hromadný e-mail přišel, mohl tento anonymní e-mail poslat. Nesmysl, proč by to dělali? A proč by to dělala zrovna proč by to dělali mý klienti, když jako jsou to mý klienti? No, tak asi si nějaký klient se ublížil, chápeš to? Já neublížu klientka. Ne. Já... Vy ublížíš mě. Mandance. Dobře. A čím jako? Tím, že pracuju? Ne, tím, že jí taháte po soudech a křivě jí obvinujete z toho, že vás chtěla poškodit. U soudu je proto, že mě schodila do toho bazénu a ještě rozeslala ten e-mail. Proto jsme tady. To je jediný důvod. Na tom to si trváte, že vás má mandantka schodila do bazénu. Ano, na tom si trvám. No dobře, abyste potom u výslechu svědků nelitoval toho, co jste nyní řekl. Vážený soude, já bych ráda upozornila na fakt, že ten e-mail, který byl odeslán tedy o panu navrhovateli, mohl poslat kdokoliv. Neexistuje žádný přímý důkaz o tom, že ho poslala zrovna moje mandantka a ona ani nemá žádný motiv, aby ho poslala. Tento anonymní e-mail byl totiž odeslán z profilu adelka@seznam.cz. To znamená, že to mohla být kterákoliv z milenek, nohaček milenek. Námitka, vážený soude, kolegyně, nemáte nijak podloženo, že se jednalo o milenky, to pouze tvrdí vaše klientka. Dobrá, námitka se připouští. Ptejte se prosím jinak, ano, paní doktorko. Dobře, v tu chvíli pouze... Ty už si naočkovala i tu svoji právničku. Klid, prosím. V tu chvíli pouze řeknu, že zatím moje kolegyně nepředložila žádný přímý důkaz o tom, že anonymní e-mail odeslala zrovna má klientka. Nemám další otázky. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, má, pane soudci, děkuji. Pane navrhovateli, vy na to, jak ten e-mail, tedy ten anonymní e-mail byl odeslán, vy na to máte nějaký svůj konkrétní názor. Můžete nám ho prosím sdělit? No to je jednoduchý, prostě mi závidí od té doby, co jsem začal podnikat, můj úspěch. A ty s tím záviděním něčeho, prosím tě. Jsi malej kluk nebo co? Co já ti mám závidět? Se podívejte, jak se vyjadřuje prostě. Ano, já nevím. Bylo tady již několikrát řečeno, že vaše žena vám několikrát vyhrožovala i na téma, že zničí vaši práci neboli vás. Můžete to prosím nějak konkretizovat tady, ať známe váš úhel pohledu na tu událost? Ano, když jsem jí půjčil svůj počítač stolní, tak mi do něj vylila kávu. No jo, ale protože furt nosíš počítač všude. A proto jsme do něj vylila kávu. Já chci udělat sváteční večeři a on tam je počítač. No, a proto jsme do něj vylila kávu? Ne, protože chtěla zničit prostě moji práci, abych prostě přišel o všechny klienty. Mm-hmm. Dobře, došlo někdy k nějakému fyzickému napadení, tedy myslím po tu dobu, co jste ještě spolu žili? Jo, často. Přijdu domů a bezdůvodně na mě začne křičet a třískat do mě. Můžete nám prosím nějak tyto fyzické napadení konkretizovat, jak to tady probíhalo, aby jsme si udělali lepší obrázek o paní odpůrkyni?
Tak jako nechce se mi to moc rozebírat u soudu, ale fajn, no prostě křičí na mě, kdykoliv přijdu domů, prostě na mě řve, bezdůvodně, mlátí mě. Myslíš, že ten důvod nemá? Kope do mě, prostě ničí mi věci, jo, vyhazuje mi věci. Ano, zničila i váš počítač, jak jsme věci, slyšeli, jo, který potřebuje ke své práci. Jsi měl tahnout k Sandře už dávno asi, viď? Přestaň, prosím tě, se Sandrou. Jsi byl spokojený. Vylila mi kafe, ano, do počítače, aby mi zničila všechno, co tam mám. Málem jsem přišel o všechno, o všechny klienty. Naštěstí, no, tady máte ještě svůj přenosný počítač, ano, takže jste o svou práci nepřišel. To bylo velmi prozíravé. Asi jste viděl, čeho všeho vaše žena je schopná. Já nemám více otázek na pana navrhovatele. Děkuji. Vy se posaďte, pane navrhovateli, váš výslech skončil. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává paní Sandru Mráčkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak já jsem klientkou a hlavně kamarádkou zde navrhovatele pana Jirka. Jo, tak kamarádkou, jo? Ano, kamarádkou. Prosím tě, zdrž se těch poznámek. Ty mlč, prosím tě, jo? Paní odpůrkyni znáte také? Ano, ale spíš z vyprávění, jinak jsme se viděli párkrát. Dobře. A mě zajímalo, co ti napovídal teda. Víte, proč jste byla předvolána k tomuto soudu? Ano, Michalovi přišel odporný e-mail. Já teda doufám, že se to nějak vysvětlí a taky jsem byla svědkem hádky zde přítomných manželů Jilkových. Ano, takže s panem navrhovatelem se znáte, dá se říct, velice dobře. Můžete nám popsat váš vztah? To jasně se znají dobře. Prosím tě, nereaguj. Bydlej už měsíc, ne? No, my se známe se asi rok. Michal mi rekonstruoval garzonku a v současné době pracuje na designu mé nové kavárny. Dobrá, to mi stačí. Vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, paní právní zástupkyně navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, můžete nám prosím popsat, jakým způsobem se tedy k vám dostal ten anonymní e-mail? Tak mě přišel do e-mailové schránky 7.11. Ano. Docela jsem se lekla, byl to teda pěkný hnus. Ano. Hned jsem ten mail přeposlala Michalovi, pak jsem mu volala, aby se na to podíval a on se snažil samozřejmě zavolat těm ostatním, co jim ten mail přišel, ale bohužel už mu to nikdo nezved. A vy osobně jste si byla někdy vědomá toho, že by došlo k nějakému pochybení ze strany mého mandanta? Nemluvilo se o něčem, řekněme tak v zákulisí, že měl někdy nějaké nezhody nebo něco podobného se svými klientkami? Ne, to určitě ne. Michal je vysoce korektní profesionál, ano, na své práci si zakládá, mm-hmm, takže všechno tak dělá žádný naplno. Problém, takže a přijde nikdy jeden anonym a hned k tomu věří všichni. Vás. Nikdy prostě s ním nebyl nějaký problém, mm-hmm, doporučila jsem ho i svým známým, ano, a všichni byli spokojení. Takže mezi klienty mého mandanta jsou i muži, je to tak? Ano, je jich tam pár, ale především jsou to ženy, protože interiérový design zajímá především ženy, to je normální. Jo, takže dva chlapy na třeba 20 ženských, no, to mě má uklidnit. Prostě, tak to zajímá spíš ženský než chlapy, jako. Jo, ale hlavně, že to dělá můj muž. No, tak protože to umí. Protože jsem designer, tomu tak asi nerozumíš. Rozumím, paní svědkyně, myslíte si, že je těžké prorazit v tomto odvětví? Tak určitě je to těžký, tak člověk dělá na svý triko, že jo, nic nemá, mm-hmm, a vlastně... Takže taková to pomluva, která se tedy stala tím anonymním e-mailem, může být vlastně likvidační, je to tak? Může být, může samozřejmě, však Michal přišel o dost důležitou klientelu, mm-hmm, a půl milionu. Ano. Jaký tak to může poděkovat vás... tomu, kdo to poslal, že jo? Jaký je podle vás pan Jílek člověk, jak byste ho poznala? Tak, jak jsem říkala, Michal je vysoce korektní profesionál, je pracovitý, cílevědomý. Ano. A zakládá si hodně na své práci, takže prostě... No a jak jste se teda poznávali? Takhle po nocích, ale od toho uvínka, nejste vy, abyste mi divadle kladla otázky. Od toho tady jsou právníci. Dobře, paní svědkyně, vy jste s mým mandantem byli přátelé, dá se to tak říci. Svěřoval se vám tedy někdy i o svém soukromí? Ještě jsme pořád přátelé. Samozřejmě. No, jako svěřoval,
ale spíš jsme se bavili o umění a o designu, to jako, ale sem tam padlo nějaký slovo o tom, že je doma nespokojený. Takže jako celou noc jste se bavili? My jsme se nebavili celou noc. Mě nezajímá tebe. Já pořád nechápu, co vy na tom nechápete. Prostě lidi pracují a něco vám neříká nic slovo důvěra, pro boha, když jste si ho vzala. No. Otřesný. Fakt opravdu podle sebe soudím tebe. Paní svědkyně, můžete nám prosím konkretizovat to, co vám říkal můj mandant o tom, že je nespokojený ve svém manželství? No tak hlavně to bylo především kvůli tomu, že jeho žena je hysterická žárlivka, to prostě ano. Vidíte, že jo? Ano. A dokonce se i občas bál chodit domů. Ona třeba jednou mu chtěla vylej do počítače kafe. Ano, to jsme slyšeli, že dokonce učinila. No. Tak jsem mu vlastně poradila, že by se měl odstěhovat a nabídla se mu volnou garzonku u nás v baráku. Takže nebydlí s vámi. Jo, čistě náhodou, tady bylo řeč, nebydlí s vámi, ale baráku. V garzonce, ve které vy nebydlíte, je to tak? Ano. Děkuji. Byla jste někdy svědkem i toho, že byla agresivní? No, tak úplně to ne. To jsem úplně svědkem nebyla, že by byla agresivní, ale... Byla jsem svědkem prostě toho, jak na něj řve i do telefonu a tak podobně. A co třeba událost, která se odehrála 9.11. Na to si nevzpomínáte? Jo, to si vzpomínám. Můžete nám to prosím popsat svými slovy, jak se to tedy odehrálo, ten kontakt mezi nimi? Tak to jsem teda zvědavá. My taky, tak už nás prosím nepřerušujte. Přišla jsem, šla jsem domů, že jo, z práce a už od vrátek jsem slyšela šílený hysterický řev. Ano. Za barákem. Nechtěla jsem tam jako jít, ale pak jsem slyšela takovou zvláštní ránu a tak jsem tam radši šla. A samozřejmě jsem viděla tady Michala se svojí ženou, jak se hádají. Ano. Ona pak vlastně stála na okraji bazénu a on v něm. Aha. Tak jsem mu pomohla vstát, i přesto, že na mě teda řvala. Myslela jsem, že na mě zaútočí, ale to naštěstí ne. A paní odpůrkyně svému manželovi nepomohla? Nepomohla, ta šla domů, šla pryč. Já vám děkuji, já na vás nemám více otázek, děkuji. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Mám, paní svědkyně, vy nám tady hezky chrlíte své názory, ale věřte tomu, že pro soud jsou naprosto irelevantní a nejsou vůbec podstatné. U soudu jsou podstatná fakta. Můžete nám říct, vy jste uvedla, že jste s panem navrhovatelem přátelé. Jak moc dobří přátelé jste? Kolik času spolu v poslední době trávíte? Tak trávíme spolu dost času, protože, jak jsem říkala, pracuje na renovaci mé kavárny. To už jste říkala, já bych ráda věděla nějak časové rozmezí, kolik hodin tak týdně, denně to je. Ježíš, tak prostě často, no. Tak 24 hodin, 7 dní týdny. Kolem kavárny je spousta práce, to se prostě nedá nic dělat. Ano, to samozřejmě bych si dokázala představit, že je na tom hodně práce, i když si myslím, že schopný bytový designer by to zvládl za poloviční čas, nicméně. No, ale já námitka, vážení, se nevím, proč moje kolegyně uráží mého mandanta. Neurážím, pouze sdělují fakta, můžu vám dát kontakt na velmi dobrého bytového designera. Klid, klid, paní doktorko. Námitka se připouští, prosím, pokračujte jinak. Dobře, k té oné práci, k té renovaci vaší kavárny, patří i to, že chodíte spolu na večeře, do divadel a tak dále? Ano, samozřejmě, tak jsme přátelé. Takže... Právě jsem se chtěla zeptat, jak to souvisí s onou prací, v pořádku. Tak jelikož jsme i přátelé, tak samozřejmě oba se zajímáme o umění, tak občas spolu zajdeme na nějakou vernisáž. To vyhledávání nových zákazníků, do divadla a tak podobně, na různé akce. Občas zajdete tady, dobře, občas bych pochopila. Udržujeme dobré... Občas bych pochopila i já, ale každý den ne. Udržujeme dobré vztahy v práci. Nicméně, když jdete z toho divadla nebo z té večeře, jde pan navrhovatel poté domů za svojí ženou nebo tráví u vás i noci? Je pravda, že když ta akce končí kolem půlnoci, tak u mě občas přespí, aby neprovokoval svoji hysterickou ženu. Prosím? No to je normální. Nemyslíte vážně, že ženatý muž raději přespí u... pro něj cizí ženy v podstatě, než aby raději šel za svojí manželkou. Podívejte se, jaký má doma peklo, vy byste šla domů. Asi, že? No. To bude tím. Neptejte se, prosím, nepokládejte otázky, paní doktorce. Omlouvám se. Ano? Paní svědkyně, máte s panem navrhovatelem intimní poměr? Ne, nemám, nikdy jsme spolu nespali. Nikdy jste spolu nespali. Jo. Na tom si trváte, že spolu tomu nemáte intimní poměr. Takže vy nám chcete
tvrdit, že bychom tady měli snad věřit tomu, že spolu jste ráno v práci, tedy při renovací kavárny, poté spolu jdete na večeři, do divadla strávíte spolu noc a spíte každý v jiné místnosti. Divný, co? To je skutečně divné. Chcete nám to tady tvrdit? Vám to možná připadá divný, mně to přijde úplně normální. Dobře, tak v tom případě, když mi to přijde divné, vysvětlete mi, jaká je náplň o něch večerů, které tady strávíte s panem navrhovatelem. No, tak jak jsem říkala, povídáme si o umění, o designu a tak podobně, chodíme do těch divadel. Mm-hmm. Dobře, já od mé mandantky vím, že navštěvujete různé divoké večírky. Můžete specifikovat tady tyto akce, které navštěvujete s panem navrhovatelem? O jaké večírky se jedná? Jsou to různé umělecké večírky, no. Umělecké, no, jo. Umělecké. No tak to teda nevím, jako pár pozvánek jsme viděli. Já si dokážu představit, jak vypadají některé umělecké večírky, protože se s pár umělci znám a myslím si, že ty večírky nejsou úplně vždy dle zákona. Takže no, nám chcete říct, že tyto večírky probíhají jak? Námitka, vážený soude, já nerozumím, co má společného náplň večerního programu mého mandanta a paní svědkyně, když naše svědkyně byla poučená o tom, co to je křivá výpověď, tudíž nevidím důvod, proč by měla lhát o tom, že spolu mají nebo nemají milostný poměr. Dobrá, námitka se připouští, navíc vy jste říkala něco, že umělecké večírky jsou mimo zákon některé. Některé ano, pane soudce. No, ale to tady opravdu nebudeme rozebírat, kvůli tomu tady nejsme. Takže námitka se připouští, pokračujte. Dobře, přejdeme tedy k tomu, co se stalo 9.11. Vy jste uvedla, já jsem si to tady poznamenala, že moje mandantka stála na okraji bazénu a pan navrhovatel byl v bazénu. Vy jste viděla moji mandantku, jak strká pana navrhovatele do něj, aby do toho bazénu spadnul? No to úplně ne. Ale slyšela jsem ten dřev, tak jsem tam šla a ona stála. Ano, to jste uvedla. Na okraji bazénu a dřev jste slyšela, ale neviděla jste přímo to, že by má mandantka strčila pana navrhovatele tak, aby do toho bazénu upadl. Ne, to jsem neviděla, ale Michal mi to řekl a já mu věřím. Aha, jo, takhle, když jsi jeho matrace, tak mu uvěříš všechno, víš? No jo, ty krás. Vážený soude. Já se omlouvám za moji mandantku. Tak jste. Nicméně svědectví paní svědkyně je pro mě v tuhle chvíli naprosto nedůležité a nepodstatné, protože nebyla u toho, když pan navrhovatel spadl do bazénu, čili nemůže podat svědeckou výpověď, která by vypovídala o tom, že to byla skutečně moje mandantka, která pana navrhovatele do bazénu strčila. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit, prosím. Jednání pokračuje výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Marka Havíře. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak to jsem starší bratr tady, Andrejky. A k panu navrhovateli máte jaký vztah? Tak je to můj švagr, ale jako švára nestojí za nic. Pan Andreu jenom trápí. Trápí. Můžete to nějakým způsobem rozvést, jaký třeba konkrétně trápí? Tak on byl z začátku jako jiný, byl fajn, proto se do něj sestra strašně zamilovala, ale se rozjel to podnikání, tak jenom zanedbává, ona se tím trápí. Teď to vidím, jak se šla. A co to je za chlapa, který dopustí, aby ženská takhle jako se trápila, že? Má tamhle. Tamhle má novou. Nech si ty keci, ty slepice. Jasně. Odpusťte si laskavě, paní svědkyně. Toto označení pro vás je to u soudu, pouze paní odpůrkyně, ano? Tak, mně to prozatím stačí. Vy jste byl předvolán stranou paní odpůrkyně, paní právní zástupkyně odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, paní doktorko. Děkuji. Pane svědku, z vašich úst nepřímo vyplynulo, že tedy váš švagr působí vaší sestře už nějakou delší dobu jakousi psychickou újmu, dá se to tak říct. Je to tak? To bych řekl, tak on pracuje od rána do noci a jako Andrejka se s tím docela trápí, že jo? Není vůbec doma. Samozřejmě chápu, že více vnímáte pocity vaší sestry, nicméně zkuste nám charakterizovat pana navrhovatele. Tak jak jsem řekl, on byl celkem fajn z začátku, ano. Ale prostě postupem času se z něj stal, já nevím, prostě uchylný člověk, jako. Uchylný člověk, narážíte snad na
jisté akce a večírky, kterých se tady pan navrhovatel s paní svědkyní zúčastňuje. Jí zde něco bylo řečeno, ale paní svědkyně se k tomu jaksi nechtěla blíže vyjádřit. Vy o tom něco víte? Tak sestra mi říkala, že to byly nějaký prasárny, ale... Prasárny v jakém smyslu? To se může jednat o obžerství? Tak můžete... nějaký orgie, myslím, všechny se všema, nebo... To je absurdní. Takže to je úplně jako podobný, ale tohleto. Dá se říct, že by mohlo jít třeba o swingers party? Je to možný. Děkuji. Tam nešlo o sex. A co jsi tam dělal teda, prosím tě? Říkám, že tam nešlo o sex. Dobře, pane soudce, mohu položit doplňující otázku panu navrhovateli? Samozřejmě, postavte se, prosím. Postavte se, vy se tady bráníte, že nešlo o sex. Řekněte nám tedy, o co šlo na těch zmiňovaných večírcích a akcích. Protože paní svědkyně byla velmi skoupá na slovo. Námitka, vážený soude, já jsem toto téma již jednou namítala a námitka mi byla připuštěna, tudíž nevidím důvod, proč má kolegyně se v tomto tématu neustále takhle nímrá. To téma rozpitvávám proto, že se pan navrhovatel sám tady brání vůči panu svědkovi, že nešlo o sex. Ano, proto jsem chtěla, aby to váš klient konkretizoval. Já vám odpovím, nekřičte na mě. Můj mandant na ty večírky chodil z důvodu, že utužoval dobré vztahy se svojí klientelou. Už to několikrát... Dobrá, ale paní doktorko, v tuto chvíli se námitka nepřipouští, pokračujte. Soud to zajímá. Pane navrhovateli, tedy skutečně šlo na těch večírcích o sex se všemi? Ne. Nešlo? Ne. Trváte na tom? Jo. A co jsi tam teda dělal? To si pozoroval, jak to dělají ostatní, nebo co? Říkám, že nešlo o sex, prostě tomu dobře, vůbec nerozumíte. O co tedy šlo? Odmítáte nám to sdělit. Dobře, v tom případě předpokládám, že soudci tady z vaší neodpovědí poradí dle svého. Nemám další otázky, ale ráda bych pokračovala výsechem svědka. Dobrá, pokračujte, prosím. Pane svědku, je pravdou, že pan navrhovatel trávil dlouhé noci i dny v práci, že se v podstatě doma skoro nevyskytoval a když, tak zase jenom pracovně? To jo, byl jako od rána do noci a on strávil spoustu času s tou divnou ženskou. Kdo je divný? Tamhle jako... Tak jako... Co? A prostě... To je debil. Ty budeš urážet mýho bráchu, prostě mlč, jo? Ty ano, jednou právo, tam máš poctu a buď sticha. Jo. Postavte se, prosím. Já jsem vás varoval několikrát, v tuto chvíli vám uděluji, paní odpůrkyně, pořádkovou pokutu 2500 korun za to půvabné slovíčko. Posaďte se, pokračujte. Děkuji, já vás nyní přeruším. V tom, co jste říkal, mě by zajímalo, co víte o tom anonymním e-mailu, který tady byl rozeslán a kvůli kterému dnes tady jsme. No tak jako slyšel jsem něco, ano. Že jako přišlo. Uh-huh. Co byste k tomu řekl? Myslíte si, že ten e-mail byl pravdivý? Já si myslím, že byl pravdivý. Uh-huh. Víte o tom, kdo tento e-mail mohl zaslat? Máte na někoho podezření? No tak... Mohla to být moje mandantka? Ne, to určitě nebyla ona. Kdo podle vás to byl, nějaká milenka? No tak... Jo, nemůže vůbec tušit, kdo to poslal. To je jasný, kdo to poslal. Jako nevím, o čem se tady vůbec bavíme. Dobrá, odpověste, prosím, paní doktorko. V e-mailu bylo x lidí, kdo to mohl poslat. Pane svědku, je skutečně důležité, abyste odpověděl, protože jinak za ten čin může být odsouzena vaše sestra. Já to řeknu. Byl jsem to já, kdo to poslal. Aha. Protože už jsem se nemohl dívat, jak ten úchyl trápí moji sestru. A... Pane svědku, vy se přiznáváte k tomu, že jste byl autorem odeslání tohoto anonymního e-mailu? Ano. A co tě k tomu vedlo, prosím tě? Podívej, já už jsem se nemohl dívat, jak tě trápí tak šíleně. A hlavně, jestli si dobře pamatuješ, tak jsi vyjel i po mně. Cože? To myslí vážně, Michale? Vyjel v jakém slova smyslu? No, je to tak... Fyzicky, nebo? Přes měsíc mi dělal návrhy, no. Sexuální. Aha. Dobře, pane svědku, to je samozřejmě závažná informace, kterou jste nyní sdělil, nicméně je potřeba zde probrat ještě onen bazén, do kterého údajně moje mandantka schodila pana navrhovatele. Víte něco o tomto údajném ataku, který proběhl 9.11? Tak o tomhle nic nevím. Takže nebyl jste svědkem toho, že ne, by ne, ne, ne,
má mandantka pana navrhovatele strčila do bazénu. Ne, to jsem nebyl svědkem. Mohu znovu položit doplňující otázku samozřejmě, panu navrhovateli? Postavte se, prosím, pane navrhovateli. Pane navrhovateli, zaznělo zde dosti závažné obvinění na vaši adresu, že jste dělal návrhy panu svědkovi. Nechcete přeci jenom zauvažovat nad dnešním návrhem a říct u soudu pravdu, jak ke všemu došlo? Máte nyní prostor. To, co řekl švagr, je pravda. Ano. Takže jste mu dělal sexuální návrhy. Prosím, mi to neřek. Můžu to doříct teda, když to chcete slyšet. Prosím. Fajn. Ano. Zamiloval jsem se do něho. A vy se mi pak divíte, že jsem poslal ten mail? Divíte se mi? Já nebudu hodnotit, zda je toto normální nebo normální. Ale já jsem není prostě za to nemohl. Máte prostě na to právo se zamilovat. Během své kariéry jsem prostě přišel na to, že prostě jsem jinak orientovaný. To snad asi nedělá ze mě špatného člověka. V pořádku, to v žádném případě z vás nedělá špatného člověka. A Sandra s tím nemá nic společného, to je prostě moje kamarádka. Já to říkala. Ano, samozřejmě to už nyní samozřejmě všichni chápeme, nicméně bych byla ráda, kdybyste rozklíčoval i tu situaci s tím bazénem. Je pravdou, že má mandantka vás do toho bazénu strčila? No, tak asi ne úplně. Můžete říct soudu, jak to bylo tedy? Trochu jsme se požduchovali, já jsem uklouzl a spadl jsem dolů. No. Takže jste do bazénu spadnul sám. Jo. Vážený soude, myslím si, že výpověď jak pana svědka, tak pana navrhovatele nyní dala jasné světlo toho, jak k celému případu došlo a myslím si, že by měla strana navrhovatele zvážit zpět vzetí návrhu, ale to je samozřejmě pouze doporučení z mé strany kolegyni. Z naší strany vše. Dobrá, děkuji. Vy se posaďte, pane svědku. Vy se tedy přiznáváte k odeslání onoho anonymního mailu, ve kterém nazýváte pana navrhovatele sexuálním predátorem? Ano, a vůbec se za to nestydím a nelitu to. Dobře, jak jste se dostal k adresám o něch klientek? Tak sestra tenkrát měla půjčený počítač jeho a přestal jí chodit prohlížeč. Tak mi volala, jestli bych tam nepřišel, nepodíval se na to, tak jsem k ním zašel a Michal zrovna v tu dobu spal. Tak jsem ten počítač dal dohromady a našel jsem tam tu databázi. Tak jsem si ji stáhnul, ale o tom sestra nic nevěděla, já jsem jí nic neřekl. Dobrá. Mně to stačí v tuto chvíli, pokud nemáte žádná... Ne, nikoli, vážený soude, můj mandant se rozhodl samozřejmě za těchto okolností vzít svůj návrh zpět. Dobrá, děkuji. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud tedy prohlašuje dokazování za ukončené. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte tedy na zpět vzetí návrhu? No, tak když jsem se dozvěděl, že... No, prostě beru to zpátky všechno. Dobře, děkuji, posaďte se. Paní právní zástupkyně odpůrkyně. Ano, souhlasíte se zpět vzetím návrhu? Po krátké poradě s mojí mandantkou souhlasíme se zpět vzetím návrhu a výslovně se vzdáváme nároku na náhrady nákladů řízení. Děkuji. Dobře, děkuji. Soud rozhodne. V právní věci Michala Jílka proti odpůrkyni Andreje Jílkové soud konstatuje, že navrhovatel vzal svůj návrh zpět a soud řízení zastavuje. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Marek Havíř je vinen z trestného činu pomluvy dle ustanovení paragrafu 184 a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců s podmínečným odkladem na 2 roky. Soud skončil, můžete odejít. Krátce po vyřčení rozsudku udělal talentovaný designer Michal svůj coming out i veřejně. Velmi se mu ulevilo a především takto očistil své jméno od pomluvy sexuálního predátora. Zase se mu začalo dařit. Kupodivu navrhovatelovo přiznání ke své pravé sexuální orientaci nakonec pročistilo vzduch i mezi manželi samotnými. Rozvedli se nakonec v poklidu. Andrea se celkem brzy znovu zamilovala do muže, který si její lásky cenil.